krásný a nerušený poslech vám ze studia Morava přeje Radek na svobodném vysílači CS. Takže krásné, dobré středeční odpoledne, dámy a pánové, tady na platformě Svobodného vysílače CS. Zdraví vás Radek a Studio Morava a dneska, jak vidíte v kalendáři, máme pořád opět o e-koruně, máme tady Jirku Sapetu, máme tady, měníme dějiny a dneska, přátelé, budeme měnit i jinou věc a já jsem si vzal to právo, že nebudu tohle uvádět, že řeknu Jirkovi, aby tenhle ten nový aspekt, který do té středeční debaty přinese, tak abych si ho zapromoval sám. Takže Jiří, já tě tady vítám, krásný, dobrý podvečer, jsem rád, že jsi zase opět přivítal, nebo že jsi tady zavítal do studia Morava. A prosím, pozdrav naše posluchače a samozřejmě řekni, co bude náplň dnešního dvouhodinového vysílání. Překrásný podvečer všem, vítám všechny posluchače, i ty, kteří poslouchají ještě se záznamu později. A dneska to bude ještě šílenější, než šílené to může být, tak jak e-koruna. Já jsem teďka odpovídal jednomu zakladateli a říkal jsem, on se mě ptal na některé otázky a já říkám, tak jestli něco není jasné, protože my jako se prezentujeme, nebo i na těch maličkých nálepkách vlastně e-koruny je, že máme řešení, tak já se říkám, jestli tam píšeme, že máme řešení, tak od teď už budeme říkat, že máme řešení na všechno. Jo. A jak jsem k tomu došel, tak to byl taková zajímavý vlastně příběh, protože já jsem se začal, nevím, v sobotu jsem se začal připravovat vlastně na to vysílání a chtěl jsem to pojmout, kdysi, jak jsme vlastně dělali, tak jedno vysílání jsme měli takový ten příběh, že to byly vzpomínky na budoucnost, kde se vyjadřoval jako z pohledu toho prostého občana. A později jsme potom udělali ještě druhou část, jakoby, a to byly vzpomínky na budoucnost z pohledu firmy nebo podnikatele, nebo tak nějak, už nevím přesně, jak jsme to nazvali. A tak jsem chtěl udělat jako třetí část, vzpomínky na budoucnost, a ta se měla jmenovat politika a mezinárodní vztahy. A začal jsem to psát a teď už to mám to už připravené a v určité chvíli se mi to tak nějak jakože zvrtlo a protože jsem tam vlastně nastíňoval to, jak ta politika vlastně bude v rámci e-koruny vlastně vypadat a vyjevilo se z toho v podstatě samostatné téma. Ale možná by byla škoda, aby jsme vzali a aby jsme o to přišli, protože je to chvilka, tak bych vám vlastně přednes už tu část, kterou mám připravenou, je to ty vzpomínky a v určité chvíli už to nebudou vzpomínky, ale už to bude přesný popis vlastně té demokracie, které nejdřív jsem to nazval opravdová demokracie, ale nakonec se mi zdá jako lepší, protože děláme e-korunu, tak že by to byla ta e-demokracie. Ale samozřejmě jako není to finální nějaký návrh nebo finální název. Teď je otázka, co by to e vlastně, co by ten přívlastek jako měl, co by měl správně tak nějak demonstrovat, napadlo tě to? Protože... No, jo, tak to stejné vlastně podobnou tu, takže efektivní, energická, evoluční. Jo? Vyvíjí se to z té původní demokracie, samozřejmě, jo.
Samozřejmě má to takové charakteristiky jako do těch hodně pradávných dob, vlastně kdy fungovaly nějaké ty kmeny a tak dále, jenomže dneska přece jenom jako stát, jako Česká republika je přes 10 milionů lidí a to už není kmen, že to už jako ten úplně stejný systém vlastně nějakého řízení nelze zavést, ale docela se to jako kdyby vrací k těm kořenům. Ale to se dozvíme za chvíličku. Takže no, nejdříve začnu těma... Ty nás teda napínáš. Začneme teda těma vzpomínkama, jo? Kdo by to byl řekl? Ještě počátkem roku 2020 se věci vyvíjely nemoc dobře. Politika byly jen lži a plané sliby. Demokracie byla pokřivena tím, že občané, potažmo voliči, neměli pravdivé informace. Neznali způsob, jak si informace ověřit, jak zjistit pravdu. Ať se stalo cokoliv, ať přišel kdokoliv, vždy to společnost rozdělilo. Pro a proti. Ano a ne. Lidé jakoby nevěděli, že jsou lidé, že jsou jeden druh, jeden výjimečný druh. Neustále hrozilo vypuknutí nějaké další války. Není to tak dávno, takže si na to ještě hodně lidí pamatuje. Všude vládl strach a lži. Je to skvělý pocit, že na to teď jen vzpomínám a že se to už nikdy nevrátí. Nechci se zabývat minulostí. Ti, co si to pamatují, na to nikdy nezapomenou. Vím, že jsou takoví, kteří se za to i stydí a pomáháme jim, aby tak nečinili. Opravdu nemá smysl se zabývat minulostí v tomto smyslu. Poučili jsme se a víme hlavně, jak dál. Strach se postupně vytratil s tím, jak lidé pochopili, že jsme opravdu výjimečný druh. Poznali jednotu. Konkurence byla nahrazena spoluprací a to byl asi největší pokrok. Svět se měnil před očima a ta vývojová linie neustává. Každý den se vyvíjí nové technologie a hlavně se ty nápady uskutečňují ve prospěch všech. Skončily problémy s pitnou vodou. Harmonizují se vztahy s životním prostředím. V Evropě už není chudoba a jinde rychle mizí. Pomáháme nejen proto, že je to správné, ale je to i výhodné. Před rokem 20 byly země, které na tom byly špatně ve všech směrech. Chudí lidé jsou zoufalí lidé a zoufalí lidé často činí zoufalé činy. A nejde jen o zločinnost, ale jde i o přírodu a její drancování. A pak i riziko války. Dnes všichni prosperují a není divu. Chudí se změnili ve střední třídu a to se děje na celém světě, což je samozřejmě dobré pro obchod a služby. Služby především, protože výroba už není prioritou, věci se opravují, recyklací proběhne jen to, co nelze opravit. A jak to vypadá v politice? Politika vlastně neexistuje. To, co je dnes, se tak nedá nazvat. Vše je jinak. To, co byl parlament a vláda, jsou koordinátoři nápadů a myšlenek. Rozhodně nevládnou. Jsou to služebníci lidu, kteří sbírají nápady a návrhy, kterým přidělují priority a ty uskutečňují. Počet státních koordinátorů každým rokem klesá, přestávají být potřeba. Většina věcí se řeší místně na úrovni měst a obcí. Nejsou žádné spory ani hádky. Nemohou být. Protože na pozicích koordinátorů jsou lidé, kteří hájí zájem lidu a nic jiného. Stejně se vše uskuteční, ale prospěšnější věci mají prioritu. Každé jejich rozhodnutí je veřejné, čili neustále pod dohledem. A jak prakticky plynou informace od lidí k nejvyšším koordinátorům? Tak, a tady se zastavím, protože v tu chvíli se mi to už zvrhlo a začal jsem popisovat něco, což, k čemu jsem se potom zpátky vrátil a vlastně řekl jsem si, že to je pro samostatnou kapitolu.
a probereme si to teda hodně, hodně do hloubky, protože je to fakt hodně zajímavé. No, já jsem jenom chtěl říct, že dnešní pořad je interaktivní samozřejmě a s tvým svolením samozřejmě uvedu samozřejmě telefon, který můžou naši posluchači volat do studia nebo posluchači e-koruny, samozřejmě sympatizéři i samozřejmě ti, kteří potřebují ještě dovysvětlit určité témata. A samozřejmě, že ten telefon e-mail samozřejmě vidíte ve streamu, ale jinak pokud byste ho chtěli ten telefon vidět, tak vám ho řeknu. Je to 774 710 287. Jiří, takže to je z mé strany a já zase ti předám slovo a poprosím, abys pokračoval dál. Takže nástrojem je, tak jak jsem předtím řekl, skutečná demokracie. Později jsem ji teda upravil na e-demokracii energickou, efektivní evoluční demokracii. Skutečná demokracie je o tom, no? Já jenom jsem si ještě chtěl říct jednu takovou věc. Můžu ti položit otázku, jak se dí vlastně takovéhle témata generují, nebo jestli prostě skutečně je to nějaká spolupráce s nějakým tvým vyšším já, nebo s něčím, s nějakou entitou, která ti vnouká nebo poňouká tě k těmhle s těm inspiracím, které ty potom dopracováváš a tady je, o nich mluvíš, nebo prostě je to takový nápad, který se rodí v tvém mentálním konstruktu? No, to je přesně to, jak už jsem to párkrát popisoval. Jo, já začnu, něco se mi objeví jako nějaká myšlenka, jako nějaký začátek, že? Nějaký to, takže vnuklo se mi, nebo napadlo mě, nebo já nevím, jak to nazvat, jo? Že bych udělal teda tu třetí část, jo? Že to rozebereme politiku a mezinárodní vztahy. No a pak jsem začal psát ten text, který jsem před chvílí řekl. A jakmile jsem ho začal psát, tak už to jde jako kdyby samo. Najednou jedeš a píšeš. Jo? A píšeš a píšeš a píšeš. Jak mi psal vlastně ten jeden ze zakladatelů Radek, tak vlastně on taky se jako nějakým způsobem píše nějaké knížky. Já jsem se pár věcí jsem si kousek teda přečet, ne pár věcí, ale kousek jsem si přečet a zní to hezky. A on právě řekl, jo, vem a když tě to, tak píš, nehleď na, neopravuj, nečti si to po sobě, prostě píš, co tě napadne. A já už vlastně takovým způsobem funguji už delší dobu a potom to nějakým způsobem se snažím zase opravovat a dávám tomu nějakou formu. A takhle to vzniklo, jo? Takže já jsem psal a pak, když jsem to opravoval, tak jsem si řekl, aha, tak to je jako hodně složité a už, nebo složité, ne, ono to je jednoduché, ale že už je to tak velké, že už se mi tam nevleze, určitě se mi tam nevleze, abych se dostal k tomu, k těm mezinárodním vztahům. Jo? To už na to nezbude čas. Proto jsem to vlastně o tom už z toho výmul. Ale vám jsem to prozradil. Jo, takže takovým to stylem. To znamená, jo, ať si to nazve kdokoliv, jakkoliv. Jo. Každopádně to není ze mě. Odkud to přichází, nebo to těžko říct. No. No já jsem si právě říkal, protože spousta těch věcí dneska chodí v takových zvláštních vlnách a i ty informace, které někdy napadnou mě, tak já si vždycky říkám, že je to taková náhoda, ale když se to děje hodně často, tak už to jako náhodu prostě nepovažuju a mnohdy třeba se mi něco děje, co potom někdo dále rozvíjí, to znamená vždycky si říkám, že jako kdyby mě někdo avizuje dopředu, co se bude dít, co se stane, o čem někdo bude mluvit. A je zvláštní, že i právě určité aspekty, které ty rozvíjíš, mi někdy chodí ještě před těmi pořady. A já se vždycky tak krásně bavím nad tím, když potom to začneš rozebírat, tak mi to přijde takové, jako kdyby už jsem viděl, o čem mluvíš a už to bylo takové, jako kdyby jsme si to předjednali, jo, a my opravdu vždycky se, jako slyšíme, tak chviličku před tím vysíláním a nějak ty si připravuješ ty svoje témata.
Takže ty jsi takový vzorný člověk, který vždycky přijde připraven, ale právě, že nechci ten čas ubírat, protože náš čas je velice drahý a ty informace, které mají teď s naším milým posluchačům, tak ty jsou důležité, tak proto já se odmlčím a poprosím tě, jestli by si mohl pokračovat, nebo když budeš chtít nějaký předěl, nebo když něco bude nesrozumitelné, tak já do toho vstoupím, ale jinak ten čas je tvůj, tak prosím. Jo, jo. A nebo kdyby někdo zavolal, že? Takže... Ano, kdyby někdo zavolal, taky nám vidět. Takže skutečná demokracie, neboli e-demokracie, je o tom, aby to byla opravdu vláda lidu. Jo? Aby se skutečně naplnilo to slovo jako ve skutečnost. Aby každý, a znovu opakuji, každý měl možnost zasáhnout do dění ve své zemi. Aby jeho hlas byl slyšet. Aby člověk, každý občan, byl nedílnou součástí řízení své země. Každý den se někde v této krásné zemi objeví myšlenka, nápad, který by zastavil třeba nespravedlnost nebo zjednodušil život milionům lidí. Ale nic se nestane, protože občan to nemá komu říct. Každý den se vlády a parlamenty všemožných zemí rozhodují chybně, a to především proto, protože nemají všechny informace a taky nemají, v případě České republiky, 10 milionů mozků. Namítnete, že Batole toho moc nevymyslí, ale jeho rodiče, zvláště pak matka, myslí především srdcem. A to se nikdy nemýlí. Jeden stát, jedna státní rada, která je složena ze všech občanů České republiky. Každý občan České republiky může přednést svůj návrh, nápad a tím přispět ke prospěchu všech. Stejně tak je povinován státní radě pomoci, informovat a poradit, pokud to je v jeho moci. A teď to zní už úplně šíleně. Jako, jakým způsobem se 10 milionů lidí má radit na řízení státu. Jo? Takže, státní rada má 7 úrovní. Základní úroveň, jak se říkalo, rodina je základ státu. Takže základní úroveň je rodinná rada, která se skládá ze 7 až 9 členů. Nejméně 3 dospělí. Rodinná rada si volí ze svého středu jednoho zástupce, který ji bude zastupovat v místní radě. Dokud nedojde ze strany rodinné rady k odvolání, je místo v místní radě neomezené. Není to na nějakých 5 let, 10 let a tak dále. Jo? Dokud nedojde k odvolání, je to neomezené. Nadpoloviční většina hlasů dospělých členů rodinné rady je rozhodující. V tu chvíli dochází k tomu odvolání a volbě nového zástupce rodinné rady vlastně v místní radě. V těch rodinných rad je celkem vlastně, když si to vydělíte, 10 milionů obyvatel děleno 8, jo, říkal se 7 až 9, tak je to 1 milion 300 tisíc rodinných rad. Jo, a teďka, jo, ale některé rodiny, jo, někoho napadne. Některé rodiny nemají ale 8 členů a některé rodiny mají třeba 60 členů, jo. Tak samozřejmě se vytvoří jako jednotlivé celky. Ty velké rodiny se rozdělí na víc částí a ty menší rodiny se zase se skupí s nějakou jinou menší rodinou nebo se zbytkem třeba té větší rodiny. Prostě bude vznikat taková a zase, jo, neměli by to být nějací lidi, kteří jsou jako nepřátelští vůči sobě a tak dále. Mělo by to být jako koherentní, mělo by to být prostě ta sounáležitost prostě tam v tom musí být, jo, soudržnost. Takže každá ta rodinná rada vlastně vyšle jednoho svého zástupce vlastně do té místní rady. Když si to vlastně
Jo, a ty místní rady se skládají vždycky už potom ze 6 členů. Šestka proto, zase, jo, já jsem to měl nějakým způsobem, ty první, ty mě se vyjevilo číslo 12, ale vlastně po nějakých těch rozebírání a tak, že vlastně do té přírody, jo, když si vezmete plástev včelí plástev, tak je složena vlastně, je to šestihrán a tak dále a ta příroda prostě 3, 6, 9, jo, tak jak to prezentoval vlastně Tesla, tak je to číslo, které je důležité. A nejlepší vlastně způsoby vlastně řízení firem třeba jsou složené ze 6 plus 1, jo, 6 lidí, kteří spolupracují a jeden, který je řídí, jo. Stejně tak má týden 6 dní, jo, a 7. den se má odpočívat. Jo, je to prostě tak, abyste měli na každého toho člověka vlastně jeden den a jeden den pro sebe. Takže je to jako svým způsobem takové magické číslo a podle těch přírodních zákonů a i koruna se řídí podle těch přírodních zákonů, tak proč by se nemělo i tohle vlastně nějakým způsobem v té přírodě inspirovat. Tak proto vlastně těch šestičlenná rada. A i to, že ona je poměrně jako malinká, je to 6 lidí, tak těch 6 lidí se mnohem lépe domluví než 12. Jo, už, jo, čím větší množství, tak tím možná horší výsledek. A nebo by někteří lidé vlastně v té radě nějakým způsobem zapadali a tak dále. Takže místní rada, těch místních rad vlastně v rámci České republiky by bylo 217 728. To číslo zní hrozivě, ale ve výsledku jako není to tak strašné. Neznamená to, jo, nepředstavujte si, že to znamená 217 000 místností, kde se těch 6 členů nějakým způsobem schází a debatují, jo. Je to třeba brát tak, že jako v dnešní době elektronické spojí se třeba tak, jak teďka, jo, vysíláme, jsme spojeni přes Skype a teďka se ta rada vlastně spojí, vlastně projedná těch pár věcí, pár bodů jednou týdně a hotovo, jo. Pokud nic nemají, tak ani se nebudou spojovat a není důvod vlastně nějakým způsobem něco řešit, jo, takže to nebudou, rozhodně ne ty místní rady, ty se nebudou určitě scházet, pokud nebude něco, jako kdyby, jako celostátní problém, nějaká závažná věc, jako v tu chvíli samozřejmě přijde z těch užších rad, vlastně přijde nějaká informace, žádost o radu a v tu chvíli vlastně ty místní rady budou muset zasednout. Takže 6 členů vybraných zástupců z rodinných rad, nejlépe ze sousedství, jo, zase, aby tam vznikalo to smysluplné, to, aby se radili o věcech, které se týkají přímo jich. Můžou to být zástupci i jedné velké rodiny. Místní rada zastupuje asi 48 občanů České republiky, což může být nějaká větší rodina. Opět ze svého středu vyberou nejlepšího zástupce. A ten nejlepší zástupce, jo, o kom si myslí, že je nejlepší spojkou, nejlepším člověkem z nich, jo, ze svého středu prostě vyberou toho nejlepšího. Ten vlastně je členem v té chvíli obecní rady, která má také 6 členů. Těch obecních rad bude celkem 36 288. Já nevím teďka, kolik je obcí, já jsem se myslím díval na to a myslím, že to bylo 16 tisíc nebo tak nějak. Nemůžeš mi to zjistit? Aha, Radek tady asi není. Takže 36 288 obecních rad, v každé je 6 členů vybraných zástupců z místních rad. Opět z jedné obce, anebo v případě, že je to nějaká hodně malinká
malinká obec, tak potom se spojují třeba dvě obce a tak dále. Obecní rada zastupuje okolo 288 občanů. Jsou to všechno fiktivní názvy, jo? Nechytejte se toho slova, že se to jmenuje obecní rada. Já jsem tomu nějaký název potřeboval dát a nechtěl jsem to označovat nějakými čísly, jo? Aby to nebylo jako úroveň 1, úroveň 2, úroveň 3. Jo? Takže proto vlastně to má takový hezký název. Členové obecní rady jsou placeni z e-koruny, ale až po tom, co se vyplacejí důchody. Jejich maximální odměna je 170 e-korun denně, jo? Takže je to placená funkce už vlastně v téhle chvíli. Čili nějakých 5100 e-korun měsíčně. Je to samozřejmě jenom takový jako symbolická platba za to, že se starají o 288 občanů. Obecní rada se schází nebo komunikuje samozřejmě elektronicky. Často jsou to členové obecních zastupitelstvech. Ze svého středu si opět vybírají vlastně jednoho zástupce, který jde do takzvané městské rady. No, zase, jo, připomínám to, nechte se zmást tím názvem. 6048 městských rad po 6 členech, jo. Vybraných zástupců z obecních rad, nejlépe z jednoho města samozřejmě, nebo sousedících obcí, jo, že vytvoří jako kdyby takové fiktivní jako spojenectví, jako jedno město. Městská rada zastupuje asi 1728 občanů, takže to je hodně malinké město, jo? Takže nebrat to skutečně to, že ten název jako přesně pasuje. Maximální odměna už u členů městské rady je stanovena na 533 e-korun denně, to znamená nějakých 15 990 korun měsíčně. To, z čeho se ty peníze berou a tak dále, to si vysvětlíme trošičku později. A je to hodně zajímavé. Čím více občanů, tím více práce, větší odpovědnost. Jo, proto vlastně roste ta odměna. A samozřejmě oni budou mnohem častěji se radit. Tam už nebude to, že není žádný problém, nescházíme se. Tam už bude pravidelné vlastně spojování se s jednotlivými členy rady, jo, probírání konkrétních témat, problémů v obci a tak dále ve městě. Jo, už to je úplně jiný rozměr té komunikace. Takže přibývá práce, samozřejmě zvyšuje se odměna. Opět z šesti mezi sebou vyberou nejlepšího zástupce. Ten vlastně postupuje do rady, která se jmenuje okresní rada. Těch okresních rad vlastně v republice bude 1008. Jo, samozřejmě, jo. Jmenuje se to okresní rada, je jich 1008, není 1008 okresů. Jo, takže jo, brát to skutečně s rezervou. Složena je ze šesti nejlepších členů městských rad. V okresních radách bude zasedat 6048 těch nejlepších lidí z naší země. Uvědomte si, že jsou to nejlepší lidé z městských rad, kteří jsou nejlepší z obecních rad, kteří jsou nejlepší z místních rad, kde jsou ti nejlepší z jednotlivých rodin. Ano? Jo, ten výběr, jako kdyby pomalu vybíráte prostě skutečně ty nejlepší lidi, tu opravdovou, jako kdyby elitu národa. Jo. Členové okresních rad budou dostávat až 1000 e-korun denně, čili 30 000 e-korun měsíčně. Odměna musí být ekvivalentem k vykonávané práci. Nesmí být moc nízká, aby to někdo vůbec dělal, a ani moc vysoká, aby se z poslání nestal kariérismus, jo, nějaká honba za penězi, jo, to určitě nikdo nechceme. Tahle elita opět vybírá to nejlepší ze svého středu.
A tam už si myslím, že to bude hodně těžké se rozhodnout, kdo skutečně je ten nejlepší, a spíš to bude asi hra kompromisu, jako spíš to bude o tom, kdo bude ochoten vlastně se nějakým způsobem více angažovat. A v tu chvíli je to 168 krajských rad, která je složena ze 6 nejlepších členů okresních rad. Krajská rada zní možná příliš vznešeně vzhledem k tomu, že každá krajská rada se stará o asi 62 tisíc obyvatel. Jo, to je takové střední městečko, že? Takže by to možná sedělo. Možná to ještě nějakým způsobem upravíme, aby to znělo tak, jak by to mělo znít. S těmito 1008 výjimečných lidí se počítá v krajských zastupitelstvech, ministerstvech a v parlamentu. Pokud by se starali pouze o své lidi, náleží jim maximální odměna ve výši 2000 korun denně, tedy 60 tisíc měsíčně. Opět, jo, jo, stále rosteme do nějaké výše, už jsou to velmi velmi, jako kdyby, fakticky velmi přínosní lidé a ta odměna musí být adekvátní. A teďka se dostáváme vlastně do toho finále. V tu chvíli zase opět z krajské rady vlastně vybírají nejlepší členy a těch je už v takzvané parlamentní radě, těch parlamentních rad je 14, což by mohlo být, jako to by mohlo pasovat na těch krajů, protože je 14 krajů, takže teoreticky by to mohla být ta krajská rada, ale jak když jsem to nějakým způsobem upravoval takhle, tak mi to potom úplně nesedělo a říkám, musíme na to nějakým způsobem ještě sednout a doladit tady ty názvy, jo, protože tak tyhle věci se mi takhle úplně nevyjevují, jo, to jsou druhotné, jako druhotné věci, nejsou důležité. Takže parlamentní rada se skládá z 12 nejlepších z krajských rad a tvoří parlament, který bude mít 168 členů, jo, ne tak jak teď, ale v té budoucnosti bude mít 168 členů takto volených poslanců. Takto, ne jinak. 14 parlamentních rad již není tvořeno oblastmi, ale přísluší do skupin dle jednotlivých ministerstev. Ano? Takže školská parlamentní rada bude složena z pedagogů, zdravotní rada bude složena z 12 nejlepších lékařů a tak dále. Jednotlivé parlamentní rady si zvolí své ministry. Jo? To znamená zase, vyberou ze svého středu toho nejlepšího. Ministři pak zvolí premiéra a prezidenta. Ne, že by byly tyto funkce zapotřebí, ale jistá reprezentace ve světě je zapotřebí. A budou to dva lidé, kteří jsou na 7x nejlepší z nejlepších. Jo? Prošli přes 7 sít, kde se rozhodovalo o tom, že nejlepší z té skupiny byl vybrán jako zástupce, z těch nejlepších byl vybrán zase nejlepší z nejlepších a tak dále a tak dále. Takže 7x nejlepší z nejlepších, z nejlepších, z nejlepších, z nejlepších. Tak takoví lidé budou stát a reprezentovat další zemi vlastně ve světě. Nepochybuji, jo, já už teďka vlastně, když si to takhle probírám v hlavě a snažím se si to nějakým způsobem představit, nepochybuji o nejvyšší kvalitě lidí právě v těch okresních radách. Jo. A tak přes další 3 filtry projdou jen skutečné lidské diamanty. Jo, opravdu něco výjimečného. Budou to lidé, kterých si váží 10 milionů lidí.
Je naprosto nepřípustné, aby o zákonech rozhodovali osoby bez morálky nebo dokonce s psychopatickými příznaky. Aby o našich životech rozhodovali lidé, kteří danému tématu ani nerozumí. A když tomu nerozumí, tak se ani s nikým neporadí. Systém rad šesti lidí plus jedna osoba rady většího celku nám vytváří obří informační síť, kde žádná dobrá rada nezapadne. A když ano, tak osoba, která to zavinila, ponese i hned následky. Každá rada volí svou spojku na vyšší radu. A stejně jako ji volí, tak rychle ji může odvolat. Tyhle volby nestojí nic. Jo? Stát to nestojí ani korunu. Každá zapojená osoba nemá nic jisté. Chyba a končí. Neexistuje výjimka. 4 ze 6 hlasů stačí k odvolání. V případě parlamentní rady je to 7 z 12 k odvolání ministra. Funkčnost, a teď si představíme nějakou funkčnost v praxi. Na úrovni ministerstva se objeví problém. Nebudeme chodit daleko a zvolíme aktuální téma. Dálniční známky. Doprava by se v té chvíli samozřejmě obrátila na ministerstvo informačních technologií a problém by byl vyřešen. Ale dejme tomu, že protože v současnosti takové ministerstvo není, nebo vzhledem k tomu, že v současnosti takové ministerstvo není, parlamentní rada se obrátí na své krajské rady. Nepřijde-li řešení, žádost o radu klesá níž, dokud není nalezeno optimální řešení. Teda já jsem použil slovo níž, jo, tady pozor, jo, to není správné označení. Spíše ta žádost o radu jde do širších sfér. To znamená, více lidí se radí o tom též problému. Opačně pak informace putují do užších sfér. A tady znova vlastně připomínám, pozor na podřízenost nebo nadřízenost. Do užšího nebo širšího spektra koordinátorů jdou nápady, informace a řešení. Nikdy příkazy. Jsme jeden tým a prakticky užší sféra je volena širší radou. Je její podřízený. Ministři jsou podřízeni parlamentním radám a poslanci se zodpovídají krajským radám a tak dále. Národní podpora, důvěra v prezidenta, premiéra, ministry a parlament musí být z matematického hlediska okolo 60%. Osobně si myslím, že mnohem vyšší. E-koruna nám zajišťuje funkčnost a stabilitu ekonomiky. E-demokracie nám zajistí efektivní politiku orientovanou na lidi, protože až u e-demokracie je zřejmé, kdo pro koho pracuje. Někdo namítne. Nepůjde dělat nepopulární rozhodnutí. Ale to není pravda. Pokud nebude jiná možnost, tak se na tom všechny rady zhodnou. A když bude existovat jiné řešení, tak bude nalezeno. Protože se radí 10,5 milionu lidí. Tak co, moji drazí zakladatelé e-koruny? Jdeme do toho? Stáváme se zakladateli e-demokracie? A teď bych to nechal vsaknout, víš? A pustil bych nějakou písničku. Tak si dáme písničku a zkusíme o tom tak trošku uvažovat, co? Milí posluchači. Dámy a pánové, je tady Svobodný vysílač Studio Morava, pořad o e-koruně. My se tady s Jirkou bavíme o ekonomickém systému, který byl doplněný o systém vládnutí. A mě tak napadlo, Jiří, že spousta lidí se zaklíná tím Ečkem, který je i v Evropské unii. A jestli náhodou ta cesta, která by měla reformovat třeba i tu Evropskou unii, právě nespočívá v tom E, aniž by si to třeba současní politici uvědomovali. Co ty si o tom myslíš?
No tak zase, jo, samotná Evropská unie, když se podíváš na ty počátky, jo, jaké to byly myšlenky vlastně, co měla dělat, jak měla spojit národy a tak dále, tak je, sama ta myšlenka je jako velkolepá, jo, jako superová, fantastická a určitě by jsme se neměli od toho odtrhovat, jo, celkem jsem proti tomu odtržení, spíš jsem teda proto, aby se to napravilo, jo? Aby jsme se vrátili k těm kořenům, k té původní myšlence. Jo? To, co měla... spíš, jako, že lepší výraz by proto byl, aby se to narovnalo zpátky ty kritéria, které vlastně byly vytvořeny, aby jsme se navrátili k tomu prapůvodnímu kořenu, kde se vlastně mluví o tom, jakým způsobem bychom měli do toho jít. Já jsem nechtěl do toho Jirkovi zasahovat, ale chtěl jsem říct tady do Eteru jednu věc, ač nejsem nějaký velký zastánce nebo prostě propagátor třeba slovanství, tak když Jiří mluvil o těch jednotlivých zprávách, o tom volení těch jednotlivých lidí do těch vlastně kaskádových programů, kde se má vykrystalizovat ta čistá dobrota nebo ta čistá úslužnost, která má být v té nejvyšší funkci, tak mi právě napadlo to, že když jsem kdysi dávno mě někteří mý přátelé právě předváděli, jak by fungovaly védy, nebo jak fungovaly kdysi védy u Slovanů a proč slovanský národ jako takové praslovanství bylo neporazitelné, bylo prostě strašně silné, tak spousta těch činitelů, které tam v tom slovanství byly, právě Jiří nezávislí. Já nevím, jestli ještě možná odbočím, ty jsi někdy tuhle myšlenku jako kdyby slyšel, nebo byl jsi tím zasažený, aby se s tím třeba mohl inspirovat, nebo to přišlo fakt jako opravdu, jako že jsi byl políbený z čistého nebe? Ne, právě vůbec, no. A musím si to dohledat teda nějak. Já jsem právě chtěl, aby to tady zaznělo, protože pokud nás poslouchají někteří z příznivců slovanství, tak ty védy slovanské, kde se právě volili ti jednotliví vedoucí nebo ti lídři, nebo jak to nazvat v současné době, prostě ti představitelé, kteří tu danou obec nebo daný kraj potom a šlo to až do toho vedení toho státu reprezentovali, tak byli stejným způsobem jako kdyby morálně vybírání. Tam byly některé ještě aspekty takového dokonce charakteru, že tam byla až taková, dá se říct, národní segregace, že ten člověk, pokud si třeba vzal ženu, která nebyla Slovanka, tak prostě ztrácel třeba možnost se podílet na tom vedení, protože tam skutečně ta rasa byla velice důležitá. Ač teď se do nás někdo ozve z genderových prostě příznivců, ale co jsem tím chtěl říct, tam chtěl jsem jenom jednu jedinou věc k tomu dodat, že ti Slované to měli tak úžasně vyřešeno, že oni, pokud třeba jste křesťané a víte, jak se volí papež, když se svolá to konkláve a teď oni se tam zavřou a musí se dohodnout jednoho, prostě kdo ten papež bude, tak stejně ti Slované mohli přednášet třeba, oni přišli s nějakou myšlenkou něčeho dobrého, co by se mělo pro tu zemi. Máme tady telefon, tak asi to slovanství zabral, já ho vezmu do vyslání teda. Dobrý večer, tady je Studio Morava, jdete hned do vysílání, prosím, máte slovo? Dobrý den, váš rozhovor se mi strašně líbí a chtěl bych sem Jiřího pochválit. Druhá věc, jsem chtěl říct ještě, jo, chtěl jsem se zeptat, kde by se dali koupit jako lidi si dneska můžou pořídit bitcoiny a jak se pořídí e-koruny? To by mě zajímalo, to byla první otázka. Druhá otázka by zněla, že když se národ bude rozšiřovat, tak se vlastně bude rozšiřovat i portfolium. To znamená, že vlastně budou růst i obecní, krajský a další ty rady. A ještě další otázka, třetí, a to by byl single. Když prostě lidi budou jednotlivci, já řeknu příklad, máte syna, ten se neožení, tohleto vlastně
Ne, třeba řeknu, nerozumí si s otcem nebo s matkou, nenavštěvuje tu rodinu, takže nemůžou vlastně komunikovat spolu, jo, takže vlastně by nevolili ty lidi, jo, takže ty lidi, co by byli single, jak byste je chtěl zařadit do systému? Klidně nám zůstaňte na telefonu, jestli vám to nevadí, jestli třeba nejste limitovaný kreditem, abyste eventuálně mohl třeba doplňující otázku, protože ono, Jiří, pamatuje si všechny ty otázky, které... No, já začnu odzadu teda, co se týká toho, když je ten člověk vlastně nějakým způsobem samostatný, je to rodina třeba o dvou lidech nebo o jednom, jo, a tak dále, tak se takže vznikne jakoby seskupení, oni se seskupí, já nevím, se svými přáteli, nebo to určitě nejsou úplně jako odřezaní od světa totálně, jo, to snad... ani takové neštěstí jako nefunguje. A pokud funguje, tak se to časem jako změní a vykrystalizuje do toho, že k sobě najdeme nějakou tu cestu a někdo je jako nějakým způsobem vezme pod svá křídla, nebo jak to říct, jo. Prostě jde to o to spojení, jako to, neberte to jako bernou minci, že to je rodinná rada, jo, znamená to, že to je prostě 8 lidí, kteří nějakým způsobem jsou spolu spojení nějakým... Jo, v jedné myšlence, jo, to znamená, jo, jestli je to v jednom domě, jo, v případě, že to je panelák, že, nebo něco takového, nebo v domově důchodců třeba, jo, jsou to kamarádi jako důchodci, kteří to vytvoří takovou skupinu, jo, a tak dále, jo, to těch možností. Já jenom do toho vstoupím, panové, jestli dovolíte, mně teďka napadla taková jedna nosná myšlenka a to, jak tady pan právě měl trošičku strach, že by z toho mohl vypadnout, tak mě naopak napadlo, že ta rodinná rada může tu rodinu jako kdyby daleko víc stmelit, protože skutečně nejde jenom o rodinný problém, jde skutečně o problém, který třeba se týká té komunity a toho všeho. A ty názory je můžou právě prospojovat, protože budou hledat ten průměr, to nejlepší, co z nich může vyjít, a to by je mohlo vést k tomu, že právě ta rodina by mohla být zase tím stěžením kamenem té společnosti a mohla být daleko semknutější. A nezáleží na tom, jestli ti lidi v tom budou třeba zastávat takové či onaké stanoviska. Spíš půjde o to, že ta celá rodina převezme tu odpovědnost za to, jako kdyby vygenerování toho nejlepšího z toho rodinného kruhu, z toho prvního rodinného kruhu, o kterém se tady bavíme. Můžete pokračovat, přátelé. Jo, to tam je pro... Já jsem znal člověka, který se synem nemluvil 20 let a jenom skrz to, že byly palice a oba dva byli berani, jo, a oba dva měli hrdost a ani jeden se nechtěl podřídit druhýmu, nebo já řeknu příklad z koně z hlavu, jo, prostě oba dva byli jako svý a prostě já jsem je dával dohromady, jo, a jako chtěl jsem tím říct, že se mi to povedlo. Pán byl teda ten starší strašně vděčný, protože v tu chvíli poznal i vnoučata, jo. A já jsem chtěl říct to, že prostě naše společnost je jakoby ve stavu rozkladu a tohle to by fakt mohlo sloučit ty lidi. A pak by mě zajímala ta, aby Jiří řekl, kde se sehrne ta koruna, to bude se vážet. Takže v současné době ten systém vlastně nefunguje, takže žádné e-koruny se nedají koupit, ale tak, jak jsme, už se to blíží, pomalu se to blíží a mě je to stále víc, jako se mi zdá, že to nakonec skutečně vyjde, že ten systém vlastně bude jako fakt perfektní a bude hotový vlastně toho 21. března. Já bych si to moc přál, aby se to povedlo jako na toho 21. března. I když je to později, než ten původní termín, ten únor, ale bude to mít takový to. Je to první jarní den, jo? Mě to tak prostě jako pasuje, no. Ale uvidíme. Možná to bude dřív. Radkové k svátku. A všichni Radkové to dostanou k svátku. A vždycky si vzpomenou, že jo, já mám svátek, to byla založená e-koruna. Nebo začala fungovat. No.
začala být v provozu. Takže v té, od té chvíle vlastně, jakmile se to spustí, samozřejmě každý zakladatel a všichni se to vlastně včas dozví, jako vůbec už, když se to bude blížit, jo, tak už když budeme testovat, tak budeme my před váma, nebo před vůbec před nikým, jako nic netajíme a tak dále, takže pokud se objeví nějaké problémy, tak se samozřejmě podělíme o ty problémy, požádáme o nějakou pomoc a strpení a tak dále, jo, budeme vždycky ovšem komunikovat. Takže z největší pravděpodobností by to byl ten, bude to ten březen, nejpozději teda ten, že to uměle jako posuneme ten start na toho 21. března. A ještě si chci zeptat na jednu věc. Korona bude jako virtuální měna, anebo jako skutečná hotovost? Jako, já nevím, jak bych to řekl. Třeba Bitcoin je vlastně virtuální měna. Papírek nikdy nebudete mít v ruce, anebo něco takového. Jo. A ta e-koruna bude fungovat na jaký bázi? Po stejným způsobem. Jedině, že by došlo k nějaké jako změně v tom, že by přestaly fungovat elektronické věci, tak by se to převedlo na papírovou formu. Ale ve chvíli, kdy přestanou fungovat elektrické věci, tak se nám bude hodit to, že my budeme mít už v té době vybudovanou tu soudržnost, součinnost a sounáležitost a jako národ budeme fungovat úplně jiným způsobem, takže my peníze nebudeme potřebovat v té době. Takže možná, že to, že přestane fungovat elektřina nebo elektronické přístroje, tak to bude znamenat to, že se vrátíme k tomu, k čemu jsme se měli vždycky vrátit. Jo, ale to je samozřejmě ta černá vidina. Já to tak nevidím, někteří lidé to tak vidí, že taková budoucnost nás čeká. Já si myslím, že ji změníme a že přepíšeme ten příběh, no, a že se změní. Takže, ano, bude to virtuální. Teď jsem poslouchal Američani, ty se chtějí dostat do vesmíru, mají tyhle, jak jsem říká, maskáče, hrají si na hvězdnou pěchotu, no a říkají, že vlastně energie bude zdarma z vesmíru, že za to zasloužil Edison a tenhle ten Tesla, jo? Já věřím, že spíš Tesla než Edison, protože Edison to byl starý zloděj, jo? A Tesla už měl tenkrát energii zdarma, už tenkrát jezdil, jak se říká, na éter, jo, ale nikde se o tom nemluví, nikde se o tom nepíše. A já si myslím, že právě, že ty technologie už jsou tu, jenomže se tak tají a já říkám, ty lidi by se zase mohli začít rozvíjet a ne utlumovat tenhle ten jejich potenciál, že vlastně, když někdo něco vynalezne, nebo prostě vytvoří, tak by se mohlo rozvíjet to lidstvo, ale tady to jde od 10 k 5 a je to schválně udělaný ekonomikou, jo, protože ekonomika drží všechny státy pod krkem, jo, všechny vlády si radši učujou, jo, protože říkám, je to systémem ekonomiky a ekonomika vlastně, nebo takhle, malý státy jsou područí velkých států a tak dále a tak dále. Není tam ta samostatnost, není tam ta jednota a ty lidi prostě se nekoukají na tu přírodu, že když zasadím kukuřici, tak se mi vytvoří 3 nebo 4 klasy a na těch klasech je spousta semínek, jo. Takže příroda dokáže uživit všechny národy, jo. Ano. Ale je to tak, že některý lidi dneska jsou chudí a nemají co jíst. A proč? Protože některý mají moc a některý nemají moc. Tak. A to je ta nemoc toho světa. A proto to léčíme teďka. Takže já ještě se vrátím k tomu, jak jste mluvil o tom příběhu toho těch znepřátelených nebo znesvářených sourozenců? Nebo? Ne, to byli sourozenci? Ne, to byl otec se synem. Otec se synem, to byl otec se synem, no. Tak jim zkuste doporučit jednomu, nebo oni už jsou teda pohromadě? Oni už jsou pohromadě, oni se hádali skrz majetek, jo. Jo, jo, jo. Tam bylo, no a tak kdybyste náhodou,
kdybyste náhodou ještě narazil na někoho takového, nebo kdokoliv z posluchačů, tak já jsem teďka poslouchal Jaroslava Duška a on tam zmínil film, který se jmenuje Příběh Olvina Streita. Je to hodně jako dobrý příběh, protože už jenom jak on, ten Jarda Dušek to řekl a popisoval, o čem ten film je, tak mu normálně naběhly slzy do očí. Jo? Tak dojemný ten příběh je. A je to právě tady o tom dlouhodobém, o tom odcizení vlastně, v tomto případě teda bratru. Jo, a je to fantastická věc, protože on ten jeden bratr vlastně má nějakou, já nevím, snad srdeční příhodu nebo něco, ale přežije to a uvědomí si, že teda by se s tím bratrem chtěl dát nějakým způsobem jako to napravit, jo, a dát se do toho. No a tak sedne na sekačku na trávu a jede přes, já nevím, přes několik států, jako Spojených států, jede za ním, jo. Takže potkává spoustu lidí, je to takový příběh a nakonec za ním teda dojede a to nechám na vás, jo. Jak... jo, Těch příběhů je krásných dost, jo. No, ale to si... Každý člověk v životě vždycky má nějaký propady, sestupy, jo, protože těma propadama se člověk učí, protože s tím pádem, když se mu něco stane, tak vlastně si uvědomí, že takhle ne, a vlastně pak se musí postavit znova na nohy a jít znova jinou cestou, jo, a právě vždycky říkám, všechno zlý je pro něco dobrý. Jo. A já říkám, tenhle systém je zlý, tak musíme vytvořit něco dobrýho. Já spíš bych k tomu měl takovou jednu poznámku, že ten systém je takový, že nám plně zrcadlí a ukazuje, jaký vlastně může být nespravedlivý vůči těm obyvatelům a těm vlastně našim spolupčanům. A je na těch spolupčanech a na nás i na vás samozřejmě, na všech, aby jsme si dovolili, ale skutečně to říkám s plnou váhou, aby jsme si dovolili žít v lepším systému, pokud si to dovolíme, pokud to skutečně takhle nazveme a budeme tím žít, tak ten systém přijde. Ale musíme skutečně v to věřit, no. Já to řeknu takhle, ten systém vlastně vzal to, že nám tu nabídl nějaký... trh, jo, nějaký finance a vlastně lidi svázal s financema, jo. Dneska se lidi bojí svobodně něco říct, protože v tu chvíli by mohli třeba přijít o práci nebo o něco jiného, jo, a ty lidi jsou pod neustálým strachem. Mají strach o to, jestli zaplatí nájem, mají strach o to, jestli vyjdou z měsíce do měsíce, mají strach o to, aby nepřišli o zaměstnání, protože mají hypotéky, jo. A když si vezmete, mají strach, že někdo na ně navalí nějakou exekuci, která vlastně je smyšlená, jo, že vlastně Berdychův gang, nebo jak se to jmenovalo, jo, co to bylo čistě jenom to, aby potopili ty firmy a rozkradli ty firmy. Jo. Bylo to o strachu o moci, no. No, a to je tu furt neustále, jo. Jako politici strašně rychle zapomínají, kdo jim dal hlas, jo. Jo, dělají si, co chcou a vlastně občan se na to má dívat. Justice je přitom chrání, policie nehřeší její přestupky, jo. A říkám, tady to je prostě systém, který mě se jako občanovi vůbec, ale vůbec nelíbí. Jo. Já bych ho nejradši změnil a ale říkám, jsem sám a právě ta e-koruna, kdyby spojila ty lidi. Jo. No, mě napadlo úplně to tak, samé. Nejste tak, sám. Tak, akorát tak, o tom říkám, nevíte. No já nejsem sám, to já vím. No, ale jo, ono je to, kdo ty lidi prostě se nedají dohromady, protože říkám, tady platí nájem, jo, všechny možné poplatky a přemýšlí, jestli jim zbýde na dovolenou nebo ne, jo. Já jsem dokonce vymyslel kalendář novej, víte jaký? Vymyslel jsem kalendář, který by měl 13 měsíců, jo. Každý měsíc by začínal pondělí a každý měsíc by končil nedělí, jo. Každý měsíc
jako se dobře počítal, protože by měl 28 dní. Jo, takže děti by si nemuseli ukazovat na prstech, jestli únor má tolika, březen má tolika, tak dále. Jo? Jo? Zbývá mi tam jeden den. To by jsem udělal Silvestr, takzvaný neoznačený den jako pondělí nebo pátek. Jo? A kdyby byl přestupní rok, tak by byl tupl Silvestr. Jo? Takže a víte, jakou by to mělo výhodu? Ženy by si mohly počítat ty svoje dny bez toho, aby si museli zaznamenávat něco do kalendáře, protože když tam máte 28 dní, tak to přesně ženským vychází. Druhá věc, žádný zaměstnavatel by vás nemohl brát na hůl, protože pořád byste měl stejně odpracovaný hodin a stejně odpracovaný dnu. Jo? Jeden měsíc by byl dovolená, jo? A ještě navíc, dělník by se konečně dožil 13. platu. Nebylo někde, jako v nějakém tom starověku, někde nebylo těch 13? To nevím, já jsem to neskoumal. Já jsem se na to zaměřil, víte proč? Protože mi kamarád mi řekl, marodil a říkal, že udělal práci za celý měsíc. A já jsem mu říkal, prosím tě, jak jsi mohl udělat práci za celý měsíc? To si šel k doktorce a ona ti dala papír, že máš zase na měsíc to. On říká, ne, přišel jsem, otevřel jsem adventní kalendář a snědl jsem ho během půl hodiny. No, takže takhle se dá udělat práce za celý měsíc, no. A říkám, takže takovýhle vtipy mě furt napadají, jo. Já říkám, humor by měl být koření života a my Češi jsme na to speciální, jo, my jsme Švýcaři. A říkám, tady jde o to, že líbí se mi ta e-koruna, chtěl bych sem, jako, aby ty lidi se probudili a začali něco dělat a ty naši politici, aby byli vázaní tím, že jim někdo dal hlas, jo, aby byli odvolatelní a já jsem přemýšlel třeba i tím stylem, že by jsem udělal takzvaný jakoby referendum, třeba příklad, ty, co jsou vítači, jo, jsou to lidi vítači, má multikulty, jak se říká, jo, jo, Bára Basiková a další, jo, jo, a říkám, jo, tak na ty by jsem udělal to, že prostě, kdyby jsem je potkal, jo, tak by jsem udělal palec dolů, jako to vždycky dělal král, když chtěl odsoužit člověka, jo, a kdyby to byl chlap, tak by se možná zvedl prostředníček a ukázal by se mu, že je něco, jo, jo, aby si uvědomil, co dělá tomu národu, když vlastně tohle, jo. Pak bych jsem zakázal vlastně těmhletěm, já řeknu, rádoby umělcům, jo, aby měli takovýhle dotace na divadla, jo, protože divadlo by se mělo uživit samo, jo, a ne tím stylem, že má dotaci a pak hraje polonahá herečka a zveže kráva po divadle, a nebo že je nějaká jiná, jo. To, myslím si, že to multikulty se vůbec do Čech nehodí a tyhle ty herci s prominutím a já vás jenom přeruším, ono, my už tady sklouzáváme trošku do jiného tématu, jako samozřejmě, že... Ale je to ekonomika, protože vlastně, když jsou dotovaní ty jejich divadla, já vím, jenom, že vy jste určitě nový posluchač, protože vy jste se ptal na určité otázky, které my jsme třeba v těch 20 dílech vysvětlovali, protože my jsme probírali třeba, jak bude fungovat ministerstvo kultury a podobně a všechny tyhle věci, které prostě tady vy jmenujete, tak Jiří nějakým způsobem pojmenoval. On řekl, jak se vlastně v tom novém systému, v té koruně, budou chovat jednotlivé dotační programy právě na tyhle ty jednotlivé ministerstva. To znamená i kultura, i finance, i dejme tomu obrana a podobně.
jsme se o tom všem bavili, najdete to v těch dílech, které jsme už odvysílali, ale já jenom právě nechci tím naše posluchači, kteří třeba chtějí nové díly, tak chci, abyste se třeba, pokud můžete, tak se k tomu vraťte a se na to podívejte a najednou to tam zjistíte, že to tam všechno, o tom všem jsme mluvili. Takže já vám moc krát děkuju za to, že jste využil to a že jste obohatil náš přímý vstup a já poprosím Jiřího, aby pokračoval v tom dál a s vámi se s dovolením rozloučím a buďte náš posluchač i nadále. Děkuji za zavolání. Nashledanou. Nashledanou. Tak. Jiří, můžeš prosím pokračovat dál? Jo. Co se týká, tak e-korunou přineseme světu finanční a ekonomickou svobodu. A e-demokracii dává ve světu politickou svobodu. Nástroj k nastolení opravdové vlády lidu. Chybějící vývojový článek. A to opravdu. Zkuste se nad tím zamyslet teďka. Dvakrát vyšší rozpočet, jo, když si představíte, že by e-koruna byla bez e-demokracie, jo? A to mi došlo až teďka, jo. Dvakrát vyšší rozpočet v plné moci psychopatu. Svobodné volby jsou super, ale ty lidi vůbec neznáte. Nevíte o nich vůbec nic. A nezná je ani nikdo vám blízky. V současné době o vítězství ve volbách nerozhoduje ani dobro, ani láska a už vůbec ne morálka, ale dravost a finanční moc. Ve všech politických stranách a hnutích je celá řada skvělých lidí, kteří jsou hodní, laskaví, inteligentní a chtěli by lidem pomáhat. A takoví lidé, kteří by změnili svět, zůstávají jen řadovými členy. Nikdo je neposlouchá. A když ano, tak jen proto, aby se neřeklo. Vyslechnou je a pustí to okamžitě z hlavy. Takže pojďme k jádru věci. Opět známe finální obraz, tak jak jsme si mluvili o e-koruně, jak bude vypadat, když bude jako v té poslední fázi, kdy už pojede všechno důchody a všechno pojede na plné obrátky, bude ten dvojnásobný státní rozpočet jako na ostatní věci a tak dále. A pak jsme si museli vrátit zpátky na zem a začínat od té nuly. Jo? Musíme si uvědomit, že i ta e-koruna bude nějakým způsobem začínat. Tak úplně stejně demokracie nemůže jako nastolit tady ten... jednak jako nejsme schopni to těm 10,5 milionům lidí, 10,350 tisícům, nějakým způsobem sdělit. Jo? Samozřejmě oni nebudou vědět vůbec, jakým způsobem začít a jak se skupit a tak dále. Takže máme finální obraz a my teďka musíme udělat první, já jsem to řekl, tahy štětcem, jo, protože máme ten obraz, takže tahy štětcem, nebo spíše tuškou, protože nemalujeme finální obraz, ale jen jeho náčrt. Jo, my děláme nějakou základní formu. Načrtneme tedy ministry a parlament, opakuji znovu, je to pouze náčrt. Tuškou naznačíme, jak to má vypadat. Obsadíme ministerská křesla a parlament prozatímními figurami zakladatelů. To znamená 14 plus 168 osob. Pozice jsou prozatímní a nic neznamenají. Nic nezaručují, ale zároveň nic nevylučují. Těmto lidem ani nepůjde žádný plat, samozřejmě. Takže budeme mít 14 ministrů, fiktivních, jako stínových, nebo jak se to nazývá, a každý z nich bude mít svůj tým 12 poslanců. Ideální by bylo, kdyby každý ministr pocházel z jiného kraje a z toho kraje by postavil i svůj tým poslanců. To bude základ. Ta demokratická struktura se postaví v tomto případě, jako při tom náčrtu, se postaví jako kdyby obráceně. A každá kompletní rada může začít pracovat. Hlavní naplní těchto rad bude stavba širší základny. A to znamená hledání a zápis 6 členů širší rady. Jo,
Jo, to znamená ti členové parlamentu z těch 168 osob bude hledat členy krajských rad, to znamená po těch 6 členech. Každý by měl najít 6 jako svých budoucích spolupracovníků. Samozřejmě je to jenom náčrt, jo, zase. My to musíme nějakým způsobem jako začít stavět od té špičky, jo, aby jsme to nějakým způsobem postavili a našli cestu k tomu základu, k té základně, k těm 10,5 milionům lidí. To, jací lidé jsme a v jakém okruhu osob se pohybujeme, my jako zakladatelé, zaručuje tím pádem, že ta kvalita členů státní rady, a státní rada to je ten souhrn všech těch rad, jo, na všech úrovních, bude skvělá. Každý člen zároveň, a to bez ohledu na úroveň v náčrtu, vytvoří zároveň rodinnou radu a stane se prozatím ní hlavou té rodiny. Pokud samozřejmě ta rodina se rozhodne ho odvolat, tak to může v tu chvíli. Takto sestavené rady od chvíle, kdy budou mít všech 6 členů, začínají fungovat jako poradní složky e-koruny. Jo, my si tím vytvoříme tým, tak jak jsem předtím vlastně mluvil o té potřebě nějakých těch strážců, jo. Tak v podstatě my začneme budovat tohle a i kdyby se to nemělo smysl pro budoucí jako e-demokracii, tak to bude mít obrovský přínos pro e-korunu, protože vznikne to spojení, jako začneme komunikovat, ne, že všechno, protože teďka je to dobré, teďka to ještě stíhám a daří se mi odpovídat na všechny dotazy a tak dále. Jo, a dneska jsem se vlastně přistihl, že už jsem měl 2 dny vlastně zpoždění, ale v určité chvíli, když těch lidí by skutečně bylo, já nevím, 10 000, tak na 10 000 e-mailů je nad mé síly, jako odpovědět, jo? A v tu chvíli prostě musíme si to rozdělit nějakým způsobem. Jiří, proto... můžu k tomu jenom něco říct, než od toho tématu, jako kdyby toho prvního rodinného kruhu odskočíš. Tak já jsem chtěl říct takovou jednu věc a víceméně jsem chtěl reagovat na ten příběh, který tady ten pan, který mám před chvíličkou volal, který ten nastínil. A dlouho jsem o tom přemýšlel, když ty jsi hovořil, tak jsem přemýšlel o tom právě, co je vznikem toho, že ty rodiny se rozkližují. A jsou to fakt jako většinou, jsou to věci majetkové. To znamená, buď to je to, jsou to peníze, pak jsou to názorové příslušnosti k jednotlivým stranám, kvůli kterým se jsou schopni ty rodiny rozejít. A teprve ve třetím případě jsou to skutečně ty rodinné rozpory, nějaké neschody, že ti lidi kvůli dětem, kvůli vnoučatům, kvůli něčemu prostě se jako rozejdou, ty bývají nejméně časté. A teďka, když jsem se díval na Vergl, nebo když si probírám vždycky to, jak vlastně co ta e-koruna u těch lidí bude dělat, tak si myslím, že je to ta strašně důležitá funkce, kterou my tady o ní moc nemluvíme. Ale to, že ona a vzhledem k tomu i tomu řádu, dejme tomu, dá se říct, ekonomicko-politickému, který teďka si tady nastínil, tak to sebere ty rozpory a ty jednotlivé vlastně jako kdyby věci, pro které jsou se ti lidi schopni rozejít v těch rodinných kruzích. A to bude vytvářet jednu podstatnou věc, bude to zase stmelovat tu rodinu na tom prvním rodinném kruhu. A to je prostě neskutečná věc, protože opět prostě budou synové se svými otci komunikovat, budou prostě mít vnoučata své dědečky a babičky. A prostě ty rodiny budou zase spolu komunikovat, protože oni nebudou mít to téma, budou zajištěné, budou pracovat na stejné bázi, ono to bylo vidět na tom Verglu, na těch radách, kdy skutečně oni se hádali do té doby, než prostě tam vznikla ta měna. A potom prostě oni drželi a tahli za jeden provaz. A to mi přijde, že pokud ty rodiny budou držet a táhnout za jeden provaz,
tak ty vztahy budou neskonale čistější, budou příjemnější a ti lidi prostě budou se navzájem prostě milovat, budou se těšit na to, až se zase setkají. A prostě to je prostě tak nádherná věc, jako která by mohla přijít, protože dneska, co si budeme říkat, ten stát je krize prvního kruhu, rodinného kruhu. Ty rodiny prostě neplní svoji funkci, proto rostou takové děti, proto máme takové vztahy, protože rodina neplní svoji základní funkci. To je vše, co jsem chtěl říct. Jo. No oni vlastně tady, jako když si to tak, když se tak zamyslíš, tak vlastně většina lidí je svým způsobem frustrovaná, jo, z celého toho všech možných věcí, jako to je souhrn. Ta společnost vychovává, no. Jo? Ano. Otcové byli rádi, když je jejich synové prostě překonali ve svém, já nevím, umění, v tom, že prostě vyrostli tak, že byli lepší než oni. Já to vidím třeba u sebe. Mm. Jo, a mám 3 děti, prostě každá je něčím výjimečné. A taky jsem se nad tím zamýšlel, že pokud jsem se na to podíval z toho egoistického hlediska, tak ten člověk řekne, ty on je lepší než já prostě a vyvolá to rozpor. Potom přijde druhá věc, kdy to přetvoříte v hrdost, že to dítě je natolik úžasné, že vás prostě překonalo a najednou prostě to všechno, to, ta závist nebo něco je pryč a nastupuje tam hrdost na to, že to dítě takové je. A opačném cyklu, když si vezmete, že můžete být hrdí na to, že jste ho takové, že jste to dítě takhle vychovali, že prostě, že mělo tu možnost ve vaší rodině takhle vyrůst a takhle prostě být úžasné a to prostě uvědomujeme se to my jako rodiče. Já třeba už dejme tomu i můžu se dívat na své vnoučata a prostě tohle mě naplňuje. Jsem za to neskonale vděčný, že to tak je. A budu strašně rád, když to čím dál tím víc lidí bude poznávat. To je hezký. Tak, já teďka ještě vlastně to mi trošku to bych to chtěl ještě rozebrat jako tak jak jsem řekl, že takto sestavené rady od té chvíle, jako kdy mají těch 6 členů, začínají fungovat jako poradní složky e-koruny. Tak nejen to, že budou jako nějakým způsobem fungovat v rámci e-koruny, ale je třeba si uvědomit to, že tvoříme nějaké vztahové, nebo nevím, tvoříme nějaké synapse jako v mozku, jo, kde jsme každý jednou z těch synapsí, jednou z těch buněk, jo, v mozku a teď se vzájemně vlastně nějakým způsobem propojujeme a nejenom, že budeme řešit problémy e-koruny, ale můžeme poradit jako i v jiných věcech, jo. Brát to tak, že najednou patříme do té jedné rodiny a že jakýkoliv problém, na jakýkoliv problém existuje řešení. Akorát na to člověk nesmí být sám. Jo, a v té chvíli prostě nejste sami, protože jste součástí tady tohodle komplexu, jo, těchto rad a ty rady složené z těch, každá ze 6 členů je schopná vždycky najít nějaké řešení. Když ne ta jedna, tak určitě ty další a tak dále. Jo. Takže jako ty synapse v tom mozku začne ta informace běhat a začne si hledat vlastně tu správnou tak, aby zapadla a aby našla řešení. A takhle můžeme si vzájemně pomáhat i v době, kdy ještě nebudeme jako pomáhat jako všem lidem a nebude to plnit v tu funkci toho řízení toho státu. Celé to je vlastně naprosto úplně prosté, jednoduché, jo, ale funkční a efektivní. Hmm. A zajímavostí je, vlastně potom jsem vlastně vzal, jak jsem říkal, nějaké ty odměny, že na těch nižších a teda širších a potom užších vlastně stupních, tak vlastně tam ta odměna samozřejmě roste vzhledem k tomu, že ten člověk se tomu věnuje víc a víc času a samozřejmě i to, že ten člověk na těch
nejužších vlastně pozicích, jako co se týká toho parlamentu a tak dále, těch ministerských pozic, tak jsou to fakt jako, že v tu chvíli, jako kdy je vybere takový systém, tak to budou opravdu velmi výjimeční lidé. A bylo by nefér jako tyto výjimečné lidi jako nějakým způsobem nechat strádat, jo, nebo aby nebyli řádně ohodnoceni. Takže já tě chápu, já si myslím, že tady v tomhle zase můžu vzít tu spojitost třeba i s náma, jako se Svobodným vysílačem, protože zakladatelé Svobodného vysílače vždycky říkali, že to, co dělají, není důležité proto, že jim z toho plynou nějaké prostředky, jako, nebo že to nedělají pro tohle, ale že třeba z toho něco plyne, je až následek té činnosti, kterou oni vykonávají. Já si myslím, že tohle by mohlo být i motto prostě třeba toho, dejme tomu té politické angažovanosti toho v tom systému, dejme tomu té e-demokracie, protože ať lidi by to nedělali, nešli by do toho proto, aby prostě vydělávali nějaké peníze, ale ty peníze by přitekly jako následek toho, co pro ty lidi vykonávají. To znamená, první by tam byla ta touha to něco pro ty lidi udělat a potom vlastně jako kdyby v druhé fázi by přitekly prostě nějaké prostředky jako satisfakce, ale nebylo by to tak, že ten člověk by tam prostě za tím účelem šel. On by skutečně byl odměněný za to, že tam jde a že je takhle morální, že je prostě takový úžasný člověk a mělo by to ho i jako kdyby udržet v tom, že bys to měl uvědomovat a měl by takový zůstat. No. Jo, tak ono to tak bude, protože tam ta atmosféra té spolupráce a to všechno prostě bude působit tak, že ti lidé se spíš budou zlepšovat, než že by se zhoršovali. Tak jak se říká, že když vejdeš do těch nejvyšších pater politiky, tak se z tebe stane absolutně nepoužitelný člověk. Jo. Ztratíš přátelé a rodinu a tak dále. Jo. Což jde pozorovat. Že? A to je tím, co se tam děje. Že? To samozřejmě na ně všechny působí. A to není dobře ani pro ně, ani pro nás. Takže vlastně, kolik to vlastně stojí, tak já jsem to nějakým způsobem se snažil vyčíslit, protože ty víš, že ty čísla jsou moje doména. Takže roční náklady na celý tenhle systém, jo, ti ministři, samozřejmě dneska ministři berou mnohem víc peněz, jo, ale tady je to stanovené na 150 tisíc a co se týká parlamentu 90 tisíc. Bez nějakých dalších jako náhrad, jo. Jo, je to prostě jako kdyby konečná, jo. Tak roční náklady na tohle jsou 23,4 miliardy ročně. Jo, to zní jako hrozně. A shodou okolností je to velmi podobná částka jako ta, kterou vydává v současné době stát na výběr daní. A ta je v současné době 23,2 miliardy. A jelikož e-koruna nemá žádný represivní úřad na výběr daní, použijeme tuto částku smysluplně. Ano, platy prezidenta, premiéra, poslanců, zástupců na krajských úřadech a tak dále, a městských úřadů a tak dále, jsou v rozpočtu. A já si myslím, že tato státní rada, tahle nová státní rada e-demokracie, pro ně najde nějaké smysluplné využití. Určitě pro ty prostředky. Takže převedeme prostředky, které byly na represi, k tomu, aby jsme zdokonalili vlastně politický systém a řízení státu. Jsme předali zpět, nebo tak, jak by to mělo být, do rukou vlastně lidu lidí. Hele, máme tady nějaké dotazy, člověče. Jsem zjistil, že mi lidi píšou SMSky, prosím, raději, přátelé, pište na mail, mně se to líp čte z mailu, než z toho telefonu.
protože ho mám napíchlý na ten systém, který vlastně umožňuje spojení do studia, nebo klidně zavolejte, vůbec se nestýte, pokud se chcete připojit, prostě ty náruče jsou otevřené a my vás všechny určitě, nebo Jiří může mluvit za sebe, že určitě budeme rádi a všechny vás přijmeme. Tady Martin Pitner píše, dobrý večer oběma. Nemůžu volat, ale poslouchám vás. Jirka mi dneska psal, že to bude super a nelhal. Už se nemůžu dočkat, začneme realizace. Děkuji za odpovědi na moje otázky, hlavně si přeji, aby vyšla ta proměna společnosti. Je to důležité jako ta ekonomika. Jestli to dokáže, budete příkladem pro všechny národy. A proč ne? Všechny příznivce Ekurny zdraví, Martin Pitner. Tak, Martine, děkujeme a teď zkusím přelouskat ty věci z toho telefonu. Takže, konečně by rozhodování vycházelo od spodu, tak jak to má být v kombinaci s e-korunou, naprosto neporazitelný systém. Moc se těším, nynějším systémem je neudržitelný a toto je náhrada. Oba vás zdravím. Jo, to je zase Martina. Tak moment, tak ještě jeden, tady byl rozhovor. Martin je opravdu neskutečný, píše nám, a tady tak, teďka ještě další od ženy. Zdravím tvůrce e-koruny, moc vám fandím, rada bych s láskou se připojila, mám mnoho otázek, zatím nevím, jestli už nebyly zodpovězeny, protože jsem zatím nevyslechla všechny pořady. Zajímalo by mě, jak chce vyřešit internet, pokud víme, že je to soukromá nadnárodní korporace. Hanče z Moravy. Takže mě se to totiž v tom mobilu tak zobrazuje a rozděluje ty slova, takže já se omlouvám za to, že se někdy zakodrcnu. A Jiří, prosím, jestli chceš na ně to reagovat, budu rád. Já nevím, já si myslím, že internet je jedna jako poměrně ještě poslední snad svobodná věc. No, globální síť, no. Tyhle, kdo vlastně přišel s tím vlastně internetem? Internet to vymyslel nějaký... Jak to přesně ty tři Včka, co to tam přesně znamená? Já jsem to někde věděl, ale to asi není podstatné teďka. To vymyslel nějaký člověk, já vím, že to je jako myšlenka nějakého člověka, pak to nějakou chvíli používala jako armáda Spojených států, si myslím, a nebo jo, kecám. World Wide jo? Web, celosvětový web, mm-hmm. Světová komunikační síť. Jo, a teď to se skládalo vlastně to, že ty IP adresy a teď tím pádem jako to každý počítač má nějakou svoji IP adresu a teď se to propojuje a oni vymysleli vlastně nějaký ten způsob pro to, aby bylo rychlá vlastně, jo. První vizi počítačové vizi nalezneme v povídce, no, z roku 1946, jo, a tak dále, no, takže, no. Jo, zase se to zrodilo. Je to globální komunikační síť, jako zaplať pambu za ní, protože kdyby jí nebylo, tak vlastně bychom i jako kdyby tu myšlenku jako korunu velice, velice problematicky šířili, že jo? No, takže já si nemyslím, že dojde k nějakému, nebo tak spousta lidí se tak jako obává. A to je vždycky celkem standardní. Ta první obava je to, že e-koruna způsobí, že se bude hodně utrácet, že bude vysoká spotřeba a tak dále. Jo, to jsme si vlastně už několikrát vlastně se snažili jako rozvírat, že nikdo nepotřebuje to, aby si koupil jako 10 chlebů, když je nepotřebuje, takže si koupí jenom jeden chleba, nebo vůbec jako jiné věci. Možná nějakou dobu to někoho baví, jo, jako zhromažďovat něco, ale pak přijde na to, že to jsou zbytečnosti. A celá ta nálada v té společnosti bude úplně jiná, jo. Tam prostě tyhle věci nebudou hrát roli, no. Hele, víš co, já navrhu, dejme si jednu písničku, aby jsme to trošku určili. A potom se pobavme o tom, co bude
nástup e-koruny znamenat pro každého z nás, pro každého občana? Co od toho můžeme čekávat? Zkusme tak interaktovat a budeme třeba rádi, když nám zavoláte, jaké máte představy. Co si myslíte, že se stane, až e-koruna naběhne? Z čeho máte strach? Nebo na co se těšíte? Jako budeme rádi, když ty vaše názory zazní. Takže máme tady 3 minuty 38, takže zkuste si to rozmyslet a potom náš studiový telefon je připravený na to přijímat vaše dotazy a my se budeme s Jirkou těšit určitě, že spousta zajímavých myšlenek a nápadů tady do éteru zazní a obohatí samozřejmě každého z vás, kdo dnešní pořad posloucháte, protože posloucháte Studio Morava, pořad e-koruně a my po písničce pokračujeme dál. Takže vážení a milí posluchači Svobodného vysílače CS, tady je Studio Morava, jsme tady s Jirkou Sapetou a dneska tady zase probíráme úžasné téma. Bavíme se o tom, jak by ten náš život mohl vypadat, pokud bychom jenom trošku všichni chtěli. Musíme se do toho zapojit, musíte se s tím seznámit a budeme rádi, když nám třeba své obavy nebo i takové ty pocity, které máte, třeba já, když vysílám vždycky s Jirkou, tak mám z toho takový vznosný pocit, že už se na to těším. A to není tak, že bych to chtěl říkat, protože to tady zaznívá, že to je náš pořad, ale prostě fakt opravdu to takhle cítím a pokud třeba máte podobné pocity, nebo i opačné, tak nám volejte na náš studiový telefon 774 710 287. My budeme rádi, když uslyšíme váš hlas tady ve vysílání. A určitě nemusíte mít z ničeho strach, tady je prostor pro všechny, kteří se chtějí vyjádřit. Takže já zase předávám slovo Jirkovi a už se těším na to zase, jak to tady budeme rozvíjet. Máme na to posledních 20 minut, přátelé, takže zkuste to vzít hned z kraje, ne poslední 3 minuty před koncem vysílání. Jo. Já ještě bych na ten dotaz na ten internet, tak vlastně, aby jsme se nějakým způsobem tím zabývali, protože jsme to tak jako urychleně ustřihli, tak tam to původně vzniklo jako počítačová síť, která měla jako samozřejmě sloužit jako nějakým vojenským účelům, ale po nějaké době vlastně jim došlo, že kdyby došlo k útoku od Sovětského svazu tehdejšího, tak na Spojené státy a nějakým způsobem by se ta síť narušila, tak by mohlo dojít k tomu přerušení těch spojení. A na základě toho oni ji jako kdyby pustili do světa, tím pádem z ní udělali decentralizovanou síť a zapojili do toho soukromé subjekty a vytvářely se vlastně soukromé vlastně počítačové sítě a tak dále. A ty se všechny napojili vlastně do toho internetu a na základě toho vznikla ta situace, že i když se část prostě, já nevím, exploduje a zničí, tak celý ten systém vlastně pořád běží, jo. A to byl ten důvod. No a tím pádem, že to decentralizovali, tak v podstatě z toho udělali jako kdyby svobodný prostor. No, jako otevřený a je to samozřejmě dvousečná zbraň, že? Na jedné straně je to super, protože to a na druhé straně tam vznikají spoustu jako nekalých věcí, jo. Ale to je o tom přesně. Darknet třeba, jo? No, tak. Jasně. Ale i ty podvody vlastně na lidi a to lákání z těch přístupových hesel a pak vykradení účtů a takové věci, no, tak to jsou ty negativní věci, no, toho internetu. Ale musíme se brát to, že těch pozitivních je víc a využívat ty pozitivní a ty negativní prostě časem zmizí. Vydržet a to zmizí. Ale jako je to ještě nějaký čas to bude trvat, no. Než se ta generace nová, která už nebude znát, nebude vědět o tom, že existují nějaké lži a takové věci, no. Takže to. No a ty jsi chtěl vlastně otevřít to, že se pobavíme o tom, co e-koruna vlastně může přinést.
asi nikdo nic nepíše, nic nevolá. Takže... Přátelé, volejte nám, jako prostě opravdu můžete nás tady... 18 minut, no. Máme tady, ano, 17 minut máme před koncem. Takže pokud máte nějaký rozpor, něco vám nesedí na téhle té problematice, klidně nám zavolejte, budeme rádi. Přineste nám své osobní příběhy, kontexty toho, jak to cítíte. Poraďte nám třeba, jak to máme dělat líp. Já si myslím, že oba dva jsme tady otevření těm vašim dotazům nebo těm vašim radám, protože nikdo se tady neuzurpuje nějaký názor na dokonalost a my budeme vždycky rádi, když někdo přijde, propojí se a bude zkrátka prostě součástí toho vysílání. Jo, tady zase Martin píše, pokud se nám podaří rozjet e-korunu, tak se všem našim dětem zlepší vyhlídky na budoucnost. Spousta nápadů, na které nejsou peníze, se budou moci uskutečnit a hlavně se otupí alespoň trochu moc nadnárodních firem. Omlouvám se, že zase píšu, ale e-korunou žijí. Je to neuvěřitelné pozitivní věc, Martin Bittner. Takže asi zřejmě víš, o koho jde. Jo, Martin nás tady zasobuje skvěle, to je skvělé. Škoda, že nám nezavolal do vysílání, mohl to s náma tady probrat, jo. A Martin je podle mě jako docela... Už je to tady, už máme telefon. Už vola. Ne? Člověče, někdo zavolal a hned to utnul. Možná, že... Takže přátelé, nebojte se, klidně volejte, jo, nebojte se. My budeme rádi, když to s náma tady můžete rozebírat, protože opravdu je to důležité, takže je to fajn. No. Martin bude podle mě jako docela čerstvý, víš, jako zakladatel. Jo? Takže to a teď se to v něm nějak jako, on že delší dobu jako nás pozoroval a teďka to psal v tom první. Po několika měsících to uzralo, jo? A penízky jsou už u vás, jo? Takže se stalo. Já si myslím, že skutečně je důležité to, aby jako ten cíl, který prostě tady třeba, o kterém tady se mluví od začátku, že si tady nikdo neuzurpuje, jako kdyby to, že ta e-koruna je něčí, jeho. Prostě je to veřejný prostor, veřejný projekt, který má sloužit všem a má prostě pomoci všem, takže takové to už základ toho uzurpovat si, že to je něčí nápad nebo něčí projekt, prostě by bylo jako kdyby proti tomu, takže proto právě říkáme, přátelé, klidně můžete volat, můžete se dotazovat, protože jedná se o vás, anebo o nás, o všechny, kteří si přejeme, aby ten systém právě pro naše děti, pro naše vnoučata a samozřejmě pro nás se změnil, aby byl takový, aby jsme na něho jednou mohli být hrdí a aby jsme si mohli říct, tak byli jsme u toho a to není důležité, že jsme u toho byli, ale je důležité to, že prostě najednou ten prostor bude jiný a že my jako lidstvo, jako společnost se můžeme posouvat na základě úplně jiných věcí. Tak já beru telefon. Mhm. Dobrý večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, moment, já si stiším rádio. No, to si stište teda. Tak jsem učinil, takže já vás mám strašně slabě, vás slyším, můžete mluvit do toho telefonu trošku víc, protože... A teď? Teďka... Pořádně to potichoučku. Je to strašně potichoučku, jako já nevím, berete mě, máte mě na hlas puštěného, máte to, jako kdyby zkuste normálně mluvit a uslyšíte mě ve sluchátku, uslyšíte nás oba, takže... Slyším dobře, ale vy mě slyšíte pořád slabě. My vás slyšíme strašně slabě teda, no. To je divný, tak já zavolám znovu. Zkuste ještě jednou, ano, děkuju. No. Nevím, co se stalo. No, tak počkáme, no, až nás pan vytočí ještě jednou. Jinak vlastně k té demokracii, tak tam jsem vlastně protože to je čerstvá věc, jo, tak jak jsem říkal, jo, v sobotu, v neděli jsem to začal sepisovat a v podstatě dneska ráno jsem dokončil ty poslední slova. No, můžem? Já jsem slyšel zvonění. Takže Petr Lund vás zdraví.
Ješko, pane Luft, dobrý večer. Jiříku, omlouvám se, jsem ti skočil do řeči, ale jsem to měl na pozadí, takže máme tady pana Lufta. Mluvte, pane Luft. Já jsem dneska dlouho neposlouchal, přišel jsem trochu pozdě, ale tak nějak zaslech jsem ty vzpomínky na budoucnost. To bylo moc pěkný. Ono to musím upřímně říct, že i mě to zní trošku jako science fiction. Ale pozor, když se nad tím zamyslím, no tak já plno těch věcí, jak si už dělám. Nebo v tom kontextu toho, co to ta budoucnost, jak vzpomíná na tu minulost, jak to bylo a jak to je. Takže já v podstatě mnohými skutky mýho života, a to nejenom jako poslední dobou, ale už dlouhý leta, v podstatě něco takového už ve svém životě praktikuju. Mm-hmm. To znamená, chráním přírodu, snažím se na svý děti, jsem vychoval si myslím dobře, nejsou to žádný takový, který by měli priority prachy a to prostě jsou rádi za docela slušný život, ale ne žádný velký hogo-fogo. A takže já jsem se svýma dětma spokojen, akorát bohužel jedno mý dítě už tu není, takže ten by určitě byl taky takovej. A já ty myšlenky, které vy tam máte, které se mnohdy zdají být idealistický, tak já bych si myslel, že by mohly být aspoň z velké části reální. Jo, nebudu rozebírat konkrétně co a jak, tak ten komplex už tady byl řečený kolikrát, o co se jedná v e-koruně. A každý by, pokud to někdo sleduje a delší dobu a zabývá se tím, tak si myslím, že i on nachází nějaký paralely svýho života, aspoň v částech v tom. No a pokud by se to jaksi v lidech, který to jaksi trošku dalo do povědomí, ale v tom smyslu, aby to teda začali vykonávat, tak si myslím, že ta šance na to je. Ale muselo by těch lidí být docela větší množství, než je dneska. Já vám řeknu, pane Luft, já vás poslouchám ještě od doby, kdy jsem ještě nevysílal na Svobodné vysílači, kdy jsem byl jenom posluchač. A už jsem poslouchal kolikrát ty vaše komentáře k různým pořadům a proto bych měl na vás jednu takovou otázku, protože vy jste taky takový matador, myslím si, že těmi svými dotazy a nebo připomínkami prostě ten Svobodný vysílač zasobujete už řadu let. Zeptám se vás na jednu věc. Určitě víte, že tady probíhá spousta takových projektů, ale představte si, že e-koruna už bude v březnu nabíhat do praxe. To znamená, tenhle projekt skutečně jako není v nějaké snové nebo bázi, kdy se něco vyvíjí, ale ona se skutečně uskuteční a už prostě všechno takhle pobíhá. Jak byste tohle zhodnotil třeba? Já si myslím, že to taky je, protože já jsem sice možná, já jsem se vyjádřil trošku jaksi ostře, jako, tím, že to je jako science fiction, ale jako jsem chtěl, ono protiklad, že jo, takže já na druhé straně, tady to se mi líbí, nechci říct, že to mám vymakaný v celém tom komplexu, že bych bezvýhradně všechno jako a to musím strávit všechno, ale plno věcí jako tomu rozumím a dobře si to představit. Takže já jsem jedině rád, jestli se to rozbíhá a držím tomu palce, věřím, že ty lidi postupně nejlépe čím rychlejší, tím lépe se budou připojovat a budou to hlavně žít tady to. Tu ideu. Budu to žít a budu působit na široký hlavně na rodinu, protože kruh rodiny to je to nejzákladnější samozřejmě. No a pak je šance, že se to bude nějak praktikovat, protože v této společnosti narušeno tolik věcí a pokřiveno, že třeba dneska aktuálně jsem byl pomoc mýmu kámošovi, něco tak vybůral vanu, kde se tam dělat, kdo to potřebuje nějak udělat trošku to odložit, dočistit, nesežene řemeslníka. Protože je porušená kontinuita všeho, řemesel, všeho. Takže
to je hrozný, kam se dostává ta společnost. A lidi jenom sledují důsledky, když schání řemeslníka. Dneska jeden z největších pánů je zedník. To je pořád, ale proč? No protože nejsou lidi, přerušila se kontinuita řemesel všeobecně, a to u těch zedníků, u těch starých řemesel je to markantní. Dneska, když někdo chce stavit samozřejmě, tak zoufale hledá řemeslníka, pokud si to sám nedělá, nebo to nejde všechno, to by se člověk sedřel. Takže já to nebudu rozvíjet, já budu to sledovat, budu víc ještě sledovat teda ten skutečný začátek té realizace, nebo už začátek, nebo průběh začátku, kdybych to řekl, protože říkáte, že už to nějak běží trošku, to rozjíždí se. No a pořady se mi moc líbí takhle. Já třeba vím, že existuje mimo jiné Zeitgeist a takovýhle, který mají podobné věci, nevím, jestli se vy, jak si k tomu stavíte nějak paralelně, nebo jste vyhraněný proti tomu, že máte jiný na to jako systém, způsob. Jsme most ke Zeitgeistu, jo? To, co jsme oni... Tak mě je to jasný, proto to říkám, že jo? Protože to vím, že to je určitě most, nebo spojení, nebo Ono, víte, já si myslím, že právě pokud budeme veškeré ty věci jako kdyby posuzovat z toho egoistického pohledu, že budeme hledat na tom rozdíly a budeme říkat, v čem jsme lepší a v čem jsme horší, na tom vůbec nezáleží. Že se máme semknout a máme jít za společným cílem prostě vybudovat lepší společnost. Lepší i v tom ohledu, že budeme, že ta společnost nás jako lidi nás zlepší, to znamená, budeme mít lepší vztahy mezi sebou, mezi dětmi, mezi rodinami, ano, jak jste přesně říkal. To je důležité, aby ty parametry byly postaveny tak, aby toto všechno naplňovalo. A to nás bude posouvat neskutečnými kroky dopředu. A máme poslední šanci to vytvořit, jo? No já si myslím, že moc času nemáme. A řeknu vám příklad tady toho, že lidi spíš by měli jaksi hledat cesty, jak to jde a ne, jak to nejde, protože já vím ze zkušenosti, když jsem ještě chodil do práce, tak jsem měl na krku takový oddělení slaboprout měření regulace, tam jsem měl x lidí a když jsem zadal nějaký úkol, tak nebo fora, že třeba něco, bylo to trošku takový složitější, tak jste viděl hned, jak se rozdělují lidi. Někteří vyskočili a začali tvrdit, jak to nejde a co to druhý, chvíli počkali a pak řekli, jo, tak jo, dobrý, je to problém, je to průster, ale nějak to uděláme a udělali to. A to samé je tady v té věci, jako, úplně stejný. No, tak hledat, i když je problém, hledat jeho řešení a ne hledat důvody, proč to nejde. No, takže to jsou jenom takový komplexy v celém tom, ta myšlenky, kde se vyskytnou takovéhle záležitosti, které je třeba hrnout, jak říkáte, dopředu společně, aby to bylo ku prospěchu nás všech. A vy jste neposlouchal panel od začátku, že? Já jsem neposlouchal, jenom takový chvíli, protože já jsem odbíhal, tady mám kýně, o kterou se musíme stát. Jasně, já jenom v konsekvenci s tím jsem chtěl říct právě, že Jiří na začátku rozvíjel nový projekt, který vlastně nazval e-demokracií a tam se právě řeší, co ta e-demokracie v rámci e-koruny by mohla přinést nám jako lidem a jakým způsobem by jsme mohli právě dojít k těm věcem, aby k tomuhle nedocházelo, anebo prostě aby si ta společnost, dejme tomu, s tímhle řešením těchto problémů byla schopná velice zdravě poradit. A to si myslím, že je opravdu zase strašně důležité. A třeba až budeme vysílat příště, třeba si ten pořad, ten začátek poslechnete a třeba nám zase zavoláte a budete mít nějakou příjemnou, konstruktivní připomínku a my budeme určitě rádi. To je to správné slovo konstruktivní. Já bych nerad, abych se opakoval v mých výstupech. Musím trošku nad tím přemýšlet, aby ty věci byly trošku zase z jiného pohledu, aby to nebylo stejné.
tak to, pokud se budu mít pocit, že to je jiný pohled nebo na jinou část tady toho, tak se ozvu. Tak jo, my vám moc krát děkujeme. Já vám taky děkuji za pořad. Přejeme vám příjemný večer. Naslanou. Děkuji, mějte se hezky, naslanou. Tak Jiříku, máme 2-3 minuty do konce, prosím, já tě nebudu do toho vstupovat. Já bych takové pomalu uzavření vlastně toho, protože ty 3 minuty jsou fakt, nebo 2 minuty jsou málo. Musím trošku přetáhnout, jo? Co se týká vlastně toho, tak e-koruna je jasné, samozřejmě je to nějakým způsobem složité, komplikované a tak dále, je tam spoustu niancí, které hned tak každému nejdou do hlavy, protože jakmile se člověk zamyslí na to, jak to je teďka, tak kolikrát člověka napadne, že to nemůže fungovat, nebo že se ten starý systém bude tomu nějak bránit. Máme tak další telefon, Jiří, můžu ho vzít ještě? No. Halo, dobrý večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, Olda, Kraslic. Dobrý večer. Já bych rád pozdravil kolegu, který mluvil přede mnou, já jsem taky dělal v měření a regulaci, ale to vůbec nesouvisí. Pana Lufta, jasně, máme dvě minuty do konce, prosím, zkuste položit otázku. Já vím, já občas, no respektive vaše rádio poslouchám docela často a speciálně tohle o té e-koruně až tak moc často. Nechtěl bych se zeptat pana Jiřího, kdo to je, kolik mu je let a jaký má za sebou zkušenosti. O tom je to připadá vyloženě idealistický. A opravdu. Ale se současným stavem vědomí lidí je to prakticky neuskutečnitelný. A pakliže, jak on říká, když už by to bylo tak, že by lidi nelhali a nekradli, tak už by nebyla potřeba ani e-koruna. No ale tam no, se směřuje přesně. To je cíl, no. Takže Jiří, prosím, zkus to nějak shrnout. Jo, tak to je na dlouho, že? Abych o sobě něco řekl, jo. Takže 44 let, několik firem, jo, v podstatě od 18 se živím vlastně svým umem. No, takže jsem to zažil ze všech stran, jo. Život jsem zažil tak ze strany zaměstnance, ze strany zaměstnavatele. Tím pádem to vidím jako ze všech stran, no. Takže proto pro mě je e-koruna řešením jako jasným a absolutním. A co se týká toho, že to je příliš idealistické a že to je nerealizovatelné, nerealistické, tak jak říkal pan Luf vlastně předtím, slovo nejde, neexistuje. Jo? To je důležité. Vymazat to úplně ze slovníku. Nejde, neexistuje. Ve vesmíru je možné všechno. Jenom musíme chtít. Se na mě, ale takových lidí, kteří říkali, že mají řešení na všechno, takových už jsme v dějinách zažili mraky a nedej Bůh, aby se takový zase věci opakovali. No. Jo. No, jako je to prostě... Řešení na všechno, když už někdo říká, že má řešení na všechno, už jako zavání hodně podezřelé. Viděl jste ten film Zázrak z Verglu? Neviděl. Jako to je přesně ono, jako spousta lidí má určitou domingu, ale v těch 30. letech prostě skutečně v tom Rakousku, v tom Verglu proběhl experiment, který můžeme nazvat experimentem, protože ho zastavila rakouská vláda. A my jsme to, Jiří to dokonce předaboval, takže nemusíte to přečítat, ty titulky. Oni minulém roce, myslím, tenhle film natočili o tomhle tom experimentu a zázraku. A tam skutečně tenhle systém se ukázal jako plně funkční. A já vám řeknu, že třeba, kdyby to nefungovalo, tak prostě třeba jako naše přední ekonomka paní Švihlíková, prostě, která třeba přednáší v Davosu, tak oni všichni o tom ví, že to funguje, že to jde takhle. A já proto dobrá, říkám těm lidem, zkuste to jenom vzít takhle, že si to dovolíte, aby to do vašeho života přišlo. Abyste to ještě úplně předtím, než se s tím seznámíte, abyste to nezavrli, abyste si
třeba zkusili sehnat ty informace kolem a potom teprve se vyjádřili k tomu. Jo? Takže Jiří, já se omlouvám, ale já musím přidat vysílání dalšímu studiu. My vám přesto děkujeme moc. Na poslední chvíli. Jako kdybyste zavolal dřív, mohli jsme to probrat do větší šířky, ale přesto vám moc krát děkujeme. I se ten váš názor, protože my potřebujeme i tyhle ty názory, aby jsme prostě, jako kdyby fakt opravdu nás to prostě protěpalo tady v tom ohni. A já se omlouvám, že teda teďka tady mluvím za Jiřího, ale já se s posluchačem rozloučím, takže přeju vám krásný den. Musím vás bohužel vypojit z vysílání. Mějte se. Jiří, prosím, tebe poprosím, aby si se rozloučil a já bohužel musím předat vysílání. Jasně, tak já se se všema loučím a těším se na příště a dokončíme to, ty myšlenky. Jasně, ale jsme strašně rádi, že jste všichni tady byli a že jste nám všichni volali a přátelé, mějte se krásně a třeba zavolíte zase příští týden, ve středu budeme tady vyslat další díl o e-koruně a budeme rádi, pokud budete součástí tohohle z toho našeho pořadu, takže... Já bohužel předávám, takže teďka pojede po mě Tapin Radio. Přátelé, zachovejte nám svoji přízeň. Mějte se krásně, já s váma loučím za studio Morava. Přeju vám krásný, dobrý podvečer a zase někdy příště. Dobrou noc. Dobrou.